úpatí Nízkého Jeseníku u vodárenské nádrže Slezská Harta v obci Leskovec nad Moravicí hospodaří již druhou generaci rodina sedláčků, která se vrátila k zemědělskému podnikání po přerušení násilnou kolektivizací v 50. letech minulého století. V současnosti obhospodařují 76 hektarů, kde kombinují pěstování plodin, produkci brambor a pastevních chov ovcí plemene Texel, normandského skotu a masného simentála. Obhospodařované pozemky mají řadu omezení, které jsou dány jednak zdrojovou oblastí pitné vody, ale i otevřenou krajinou, která byla zbavena krajinných prvků ekologické stability. I přesto, že se mladý hospodář nemohl inspirovat příklady vhodné praxe z jeho okolí, rozhodl se pro vlastní cestu a začal obnovovat územní systémy ekologické stability v kombinaci s jeho hospodařením, výsadbou remízů a biokoridorů ze semenáčů lesnickým způsobem, kterému slouží jako línie pro přehánění skotu mezi pastvinami a které budou poskytovat zvířatům vhodné mikroklima stínem a fungovat i jako větrolam. Působit protierozně a pro podporu biodiverzity. Umístění a způsob provedení konzultuje s pracovníky CHKO Poodří. I přesto, že v průběhu 30 let postihly oblast Jesenicka už po druhé extrémní srážkové úhrny s povodněmi, nejsou v katastrech těchto území stále vyprojektované a realizované komplexní pozemkové úpravy. Proto u sedláčků probíhá dobrovolná občanská iniciativa na úkor jejich produkčních ploch, ale oni vědí, že tyto aktivity dělají pro budoucí generace jejich následovatelů. Při prodeji brambor a hovězího masa ze dvora a jejich hospodaření spojené s krajinotvorbou oceňují také stále početnější turisté. Při celkovém hodnocení jsme ocenili zejména přirozené a k hospodaření v krajině vhodné přístupy, zapojení rodiny, otevřenost k novým výzvám a budoucí plány. Proto komise s radostí ocenila sedláčkovi stříbrnou medailí v programu Pestrá krajina. S výsadbou krajinných prvků jsem začal hlavně z důvodu stínění pro má zvířata. To bylo vlastně to klíčové, co jsem potřeboval tady docílit. Stromů jsme vysadili již přes 1000. Převážně sadíme listnaté stromy, samozřejmě i nějaké ovocné, snažíme si s tím hrát. Jsou to odrůdy, které tady v krajině bezproblémově rostou. Jsou to jabloně, hrušky, nějaké švestky. V tuhle chvíli jsme vybudovali jakoby 2 takové mokřady, které vlastně z jara pojmou nějakým způsobem tu vodu, která zde je, a nadále vlastně pak zasakuje do krajiny. Na malých půdních blocích fungujeme protože to tak bylo jakoby nastaveno, nám to v žádném případě nevadí. Dělám to rád z toho důvodu, že ty půdní bloky mi umožňují pracovat neustále jak s tím dobytkem, tak s těma krajinnými prvkama. Radost mi asi nejvíc dělá to, když se ten dobytek cítí přirozeně, může se volně pohybovat, byť ho máme na těch malých blocích. Určitě je to i proto, že tady chci po sobě něco jakoby zanechat a držím se hesla, které je mým životním krédem, a to, že sázím stromky pro potomky.